Takže čau lidi, vítejte u mého úplně prvního videa ze hry Minecraft. Dal jsem si bonus chest, protože jsem měl hrozný lagy a než by se mi to načetlo, tak by bylo určitě noc, takže jsem dostal 3 sekery a 1 krumpáč. Tady natěším teďka nějaký dřevo a takže rychle se ještě nějak postavíme to. Ještě si rychle postavíme nějaký domeček malý, protože jsem měl takový lagy a teďka mám furt, že jako jsem furt čekal, než se mi to načte. Takže, tak, kolik máme dřeva? 14 dřeva. Super achievement, že jsem se kouknul na svoji postavičku. No, mám lagy. Takže lag. Později, to jo. Inventory, wood. Tak, jo, na 18, tak se to rovnou přeměníme. Doufám, že zase někdo nezačne otravovat v mém pokoji. To už se mi párkrát stalo, naštěstí jsem nenatáčel, takže krafťák a ještě mi zbyl stack dřeva, tak já se tady ještě natěžím nějaký to dřevo a půjdu postavit domeček, abych měl v čem bydlet. A když jsem se pouštěl Minecraft, tak se mi to nějak nenačetla, viděl jsem, že tady někde mají být ovečky, tady byly ovečky, tady, přesně tak, tady ovečky. Aha, tak já nesebral zase vlnu, tak už mám vlnu. A ještě tady jsem viděl, tady. A byla to ještě šedá, jsem před chvíli viděl šedou, ne? A ne černou, jo tady. A tady. Takže už máme vlnu na postel, tak já bych si šel někam postavit baráček rychle. A přespíme tam do dalšího dne potom, protože jako, než se mi to načetlo, tak určitě už uběhlo hodně dlouho. Takže já se rychle jdu postavit teda ten dům a nebo budu tady kecat, tak nějaký pako. No, tak tady to vypadá dobře. Tak. No, takže tady a tady. Teďka si to uděláme takto. Tady, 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 tady. Jak můžete vidět, já jsem úplně profi stavitel, no. Ne, není to. No, takže. No, mám sekeru a nepoužívám ji. To jsem já. Tak. Jo, tak to je ještě tady něco takové. Hop. Tak. A já bych teda se vyspal a tenhle díl bude hodně krátký, protože je to moje úplně první video a chci vidět, jak to dopadne, jak se mi to bude líbit a jestli se mi to bude líbit a jestli se to bude líbit vám, tak určitě budu natáčet dál. A takže mě v tom určitě podporujte, jestli se vám to bude líbit. Když tak pište do komentů, dejte like, případně i odběr. 1, 2. No, já to tady rychle pokácem ještě, než bude tma. A jinak se ještě kouknu, jestli jsem se náhodou nedal, jo, mám normál. Jsem se už bál, že jsem si dal peaceful. A kopej rychlejc. Tak. Takže mám furt lagy, protože hraju na tom starém počítači, ale jinak by to mělo být snad celý v pohodě. Mělo by to být možná i hezky, takže 1, 2, ještě jeden. Takže saplingy, to se hodí. Si potom založím někde nějaký umělý les a koukám, že už se stmívá, tak já to rychle nějak zabarikáduju. Aby se sem nedostali creepři a takový jiný ohavný potvary, tak dělej. Už to dostav. Tak a
No samozřejmě zase listí, takže to nedostavím. No a na tom starém počítači mám teda hodně velký lagy, takže za to se vám hrozně moc omlouvám, ale prostě to starý počítač. No, tak tady, tady a tady to takhle zadělám. Nechám se tady když tak jenom jedno okýnko, abych viděl, jestli... No, tak já to tady zadělám jenom tady dole, aby se mi sem nedostali creepři a zombíci. Pavouci, no tak ty mi jsou celkem, to mi je celkem jedno, jestli se tam dostanou pavouci, ale já bych se mohl vyspat taky. Ne. No, tak to se těžko vyspím, hele. To je zpátky takhle. Zajímavý, tak já to rychle vykopu ještě, no. Mám sekeru a používám tyčku. Takže se vyspíme. A já nevím teda, jak dlouho vůbec natáčíme, ale za chvíli určitě to ukončím. Já bych se tady mohl vykopat, no, tak já si udělám dřevěnou lopatku. Všechno se to tady vykopu, ten písek, abych měl na sklo a řekl bych, že tady zatím bude voda. Tak tady zatím, tak to necháme takhle. Se tady vykopeme, tak uděláme si sklo, kolik toho budeme potřebovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. No tak toho zatím máme málo, já to jenom tak nějak odhadnu, že toho budeme potřebovat hodně. Tak a rychle si to nakopu, takže koukám ještě přitom na FPS, takže proto někdy nemluvím a ještě kontroluji hodně čas. Prostě je to mý první video, tak snad se mi aspoň trochu povede a tady by někde mohl být už stone, tak si něco natěžím. No. Tak, protože potřebuji napec, že jo? Chápete? Určitě. Tak, kolik potřebujeme napec? 8, 7, už by toho mohlo být 8. No, teďka se zase nedostanu nahoru. Tak, hop, se vykopujem. Hop. Tak, pec, rychle pec. Tak, tady někam švihnem. Třeba semka. Sem si dáme sand. Potom si dáme třeba dříví, protože to nějak teďka nepotřebujeme a čím se zaděláme tu díru. Takže tady mám nějakou hlínu. Chtěl bych mít nějaký takový ten normální, takovou chajdu jenom. Už mám jedno sklo, tak to se sem dám hnedka. Akorát ještě nevím, kde udělám vchod. Vchod bude asi někde... tady. Tady bude někde vchod, ne, tady. Tady bude vchod. Tady. Já se ještě dojdu pro to dříví nějaký. A už asi budu končit, tak za pár minut a určitě pište, jestli chcete další video, nebo jestli se vám to líbí. Určitě mě v tom nějak podpořte hezky a já do příštího videjka nějak vylepším tenhle dům, aby vypadal 100krát líp. Když tak potom určitě si postavím nějakou vilu, už mám v plánu teďka. Už ji mám úplně představenou, jak bude vypadat. Takže určitě pište, jestli chcete vidět, jaký stavím, nebo ji mám potom někdy v budoucnosti postavit v offscreenu. Tady si to zadělám. Tak, už mám konečně dveře, hurá. 3 skla, hop. Tak a teďka bych se s váma chtěl rozloučit u mého prvního videa a budu točit až zkusím každý den jedno video, takže čau u dalšího videa.